Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's play ze hry Hill 3. Minule jsme skončili na dálnici, viděli jsme kopací lodě. Víte, to jak tam jedna ta makala a zbytek se flákal. Teda jo. Tak, jdeme. A teď jdeme na vrejty. A tohle to je dobrá mise, protože tady si dokonce jako poprvé ve hře si zničíme aspoň podle mě, aspoň mýho oblíbeného škorpiona. Což je podle mě úplně úžasný. Protože ten pocit, jak máte tu moc jako jednotlivec rozstřílet. Tady jen tak, kdyby někdo nevěděl, tajná mise nebo tajný místo. Jdeme na Maxe Payna. Tajný místo. Se zbraněma a vůbec. Takovýma hezkýma věcma. Dobrý. Tak jsem se zamyslel nad těma zbraněma, až jdu úplně blbě. Já jsem Max Payne. Vyskakuju spoza rohu. Tak pojď. Pojď. No tak, tu máš, neházej po mě granát. Co to už je nebaví. Tu máš prostě takhle hezky postaru si to s váma dá. Nebudu tady blbnout. Tak, kde se otvírají ty dveře? Co to proti mě letělo? Oni po mě hodili krabice. To jsou šmejdi. Jo. Teď jsem si zase vzal. No pojď, kde seš? Tak. Jo, tam je vlastně nahoře nějaká páčka nebo něco takového, že jo. No, tady čudlajs. Jako co? Jako co? Chceš machrovat? Ale máš musím čudlí, máme checkpoint. Budeme se hrdě koukat, jak ten Warthog projede skrz. Nebudeme se dívat, jak ten Warthog hrdě projede skrz. Ne, budeme solisti a budeme tady překvapovat. Překvapoval jsem ti! Tohle všechno je moje, tyhle všichni kovenanti jsou moji. Tu máš. Běžet se štítem, maminka ti neříkala, že se štítem se neběhá. Tak co jako? Vy se tam ještě zdržujete, jo? Ta, vy jste saláti. Jo, já vám musím zase otevřít dveře, jo. Ježišmarja, Master Chief a ve třetím díle se z něj stane vrátnej. To je v osmém. Halo 8 z něj bude ty bude uklízečka. Vlastně ne, to už je teď. Ano, právě jsem se oslepil, protože síla zvyku z Halo 4 je, že překvapivě neotvíráte tím nárazníkem, ale X-kem. Wow. Jsem zabil. Tak to jsem teda dobře vyfailil. Jsem na sebe hrdý. Tak, hezky opatrně. Tak, jdeme si to rozdat s tamhle tím krasovcem. Navrhuji klasický postup. Tak. Au. Hodně nebylo pěkný. Můj klasický postup je dostat se k němu a dodat se ho hezky ručně. Hezky ze zadu ručně. Prosím, bez dvojsmyslu, jo. Je to samozřejmě mě nejčistým válečnickým měřit to ručně a zezadu. A to je škoda, že tu nemá někoho na koop, to by se potom vyplatilo vzít si Warthoga a hezky je skropit, ale takhle si musím vystačit s tímhletím vozítkem, který naprosto nesnáší.
Snaším ho i v multiplayer, nesnáším ho prostě všeobecně, protože úplně k ničemu. No. Ono je sice hezký, že umí střílet za jízdy, jo, to je moc nádherný, ale... Tamhle další, sundám rovnou. Tady je rychlejší prostě sejmu toho Grunčka za... Zatím, hele, nevšímá si mě. Tu máš. Dáme si ho. Ach jo, to se nechtěl. Tak, hezky pěstí, tu máš, tu máš, tu máš. Tak, zničeno? To je první. Tak, tamhle máme ještě toho, že jo? Salatoida. Tak, simuli jsme jeho střelce. Tady on se nás pokusí. No, snaž se ty, saláme. No, tref se ty, blbečku. Tak a zase si ho dáme hezky pěstma. Uá, pojď, pojď, pojď. Cipni, to máš za všechny lidi, to máš za kapitána Kýse, to máš za Mirandu Kýs, to máš prostě za všechny ty. Dobrý, uklidni se, čífe, dobrý. Tak. Tak odbyl, jestli to tam dáváte, like boss, to se musí nechat. Ale... Zase klídek, jo. To ty jsi taky uklidí, kamaráde. Aha, nebožší náboje. Co jsi naštěl? No tak pojď ty. Ježíš, tak jo, tu máš, no dal jsem ti pěstí. Spokojený, dali jsme si to jeden na jednoho, prohrál. Jo, co já bych dal za Magnum? To je ta klasická pistolka z Halo Reache. A z Halo jedničky. Anniversary. Ach jo, tak si vezmeme tenhle ten kanón. Tak, díky, že mě posloucháš. Děkuji. Tak. Teďkon se na nás ze vzduchu spustí ty lítající šmejdi, který já opravdu miluju. Nažerte se, šmejdi! Jako tyhle ty mám stejně rád jako potopu, takže vůbec. Kreju se! Mám jich ještě 16 nábojů. Tomáš ty! Musoba! Tak teď si potřebuji vzít zase nějakou zbraň. Protože s pistolkou tady to jejich opravdu nechci tady blbnout. No dobře, no, tak si vezmu tohleto. To jako sice vyjde úplně na stejno, jako kdybych nic neměl skoro, ale tak lepší než nic. Dobrý, je po nich. Ha, jak jednoduše vyhrát, stačí týc boje. Ha, že jo, Frantíci. Tím jsem myslel Francouze, že jo. Ne, dělám si srandu. Francouzi jsou v pohodě. Pane bože, ježiš, zase ty halucinace. Tak, teď si vyzkoušíme, tuším, poprvé ve hře je Mongus. Tady si vezmeme náboje. A tuhle tu hračku já miluju. A tak já ti to budu řídit. Uiii, jedem. To. Jedeme já. Jako jeden. Zase výhled na kopací lodi. Střílej, dělej, pal ty brno, na co čekáš, na Vánoce? Hezká trefa. Musím uznat, že Mongusové jsou skvělý stroje. Hezká trefa. Wow. Jo. Já jsem z toho tak uvytržený, že jsem to až převrátil. Pojď kamaráde, dělej. A víš, že raketomet je těžký, ale ty to zmákneš, jsi přece drsný chlapík.
No, jedem. Jedeme, jedeme dál, jedeme, jedeme dál. Tak, sejmi ho, sejmi ho, sejmi toho motorkáře. Dělej, tref ho. Kulák. Umí mě ovládat pouhou myšlenkou. To je prostě frajeřina. Pojď to vyjedeš, jsi drsný mongus. Tak nevyjedeš, no. To mi se líbí. Taky je krásný problém s množným číslem. U monguse. V angličtině. Protože je to mongís. Jo, tak tohle nevím teda co bylo, ale vím, že v Halo 4 to bych byl mrtvej. Tamhle jsou benší, ty jsou sice pěkný. Uá, smyk, krása. Krása, checkpoint dán. Ale ten raketomečík je šikovný, toho bych povýšil. Tímto tě povýšuji v boji. Na frajera prvního stupu. Jo, umístřil tím záletu, to seš frajer, kamaráde. Fakt frajer. Co tady teď přijde, myslím ten náš první Skorpion. Takže takhle se vystupuje Laiko Boss, kdybyste to nevěděli. Jo, tady máme takový první hlavní checkpoint. Takový ten Rally Point Alpha, myslím. Tak, jedeme nahoru. No, protože já tady mám veliký plány. Doufám, že se zadaří. Mám to cover, jo, a já vylezu tady na to. Haha, tady je můj krasavec. Tady je krasavec. Pojď si. Pojď, tak pojď, já tě trefím něčím třeba. Kam tě mám trefit? Třeba do nohy, jo. Trefíme třeba do nohy, tak. Dobrý, jo. Tak pojď, pojď, když mi jde. Ano, netrefím se, Lord Rohlík je s raketometem levej. A po druhý, no jasně. Tu máš, tref se. Tak. A jdeme na to, dámy a pánové. Dududum. Opa, Chief, Master Chief style. Aha. Skočit z velký vejšky a... Tak. Tak. Master Chief style. Tak, ještě jeden granát teda. Au, co mě bouchlo? Co to bouchlo? Teď já jsem to měl přežít. Asi nějak ta střepina nebo něco. Dneska střepiny. Tak teď se nebudu snažit tady trapně machrovat s raketometem, protože jste viděli, že prostě na pohyblivý cíle já nejsem moc stavěný s raketama. Ale jako jsem, ale... Musí to být takový inteligentní cíl. Ne, skarab. Protože ty jeho nohy se strašně divně hejbou. To já nemám rád. Já mám rád prostě, když v poslední vteřině, když kolem mě projíždí Warthog plnej lidí z nepřátelského týmu, tak ho na poslední vteřinu trefí tou raketou. To je pocit prostě se cítit. Ty jo, viděl jste toho tanečníka na vrcholku skaraba? Kolik grantíků může asi tancovat na špičce jehly? To je otázka, na kterou v tomto díle nenajdeme odpověď. Sledujte příště, možná se to dozvíte. Tak, a zase. Tak, otoč se, hezky, šikovnej skarab. Opa, Master Chief style. Překvapko, saláti. Chipni, chipneš, chipneš. Ano, už to jde dolů. Exploze. Bouchá to. Dámy a pánové, to byl náš první skarab. Hurá. Hurá, hurá. Tak, jdeme dál, ne? Jdeme si napracovat ještě jednoho. Ještě jednoho mi dejte. Pvofím, pvofím. Smutně koukám pustíčkem hlabu. Tak.
Tady se k nám připojil konečně ten arbitr, který se doteďka jenom flákal. Víte co, měl ty nohy nahoře a chlastal a čekal, až Master Chief udělá všechnu těžkou práci. Tady to jsou praví hrdinové války. Muži, kteří drží zbraně, když mají obvázanou hlavu. To jsou frajeři, prostě hrdinové, chápete to? Za vlastní oběť. A stále dokáží bojovat. Tady nám furt začíná, nebo spíš nám furt hrabe z Cortany, to je normální. Když se vám holka dostane pod kůži, tak to tak vždycky skončí. Tady si vezmeme zbraně do tohohle, tady máme tohle. Tak. A jdeme dál. Jdeme dál. Ty jo, oni tam stojí a koukají. Stojte a koukejte, no. Tak. O tom je válka, no. Stání a koukání. Tamhle ten hrdinský voják, to byl frajer. Ten to zvládnul na jedničku. Další povýšení v boji. Ty budeš frajer z druhé třídy, protože je frajera první třídy už si určitě měl. Jo, ten se prostě nevzdává, tenhle voják. Jo, my máme vojsko plný takových superhrdinů. Až se divím, že jsme tu válku s Covenantama jako do doby, než přišel Master Chief, prohrávali jako. To je divný. Když máme frajeru plnou tu armádu, tak... tak to není fér jako sundat toho. Hezky, tak to je frajer. To je taky frajer, on sice není v armádě, ale asi mu dáme taky nějakou hodnost, protože jako... Bum, to byla zbytečně vystřelená raketa. Teď tam budou dva huntři, pokud se nepletu. Ale tyhle ty dělníce, jako oni nic, pohodička, pohodička. I tváří tvář tomu největšímu chlapovi, který ho kdy viděl. Tu máš ty saláme. To by mohla chvilku zbrzdit. No, už je po nich, no. Tu máš. On tolik vás to neregeneruje, co? No pojď ty kladívkový chlape. A sakra, ten je fakt nějaký drsnej, mami. Chlapi, uhněte. On ví, jak to kladivo použít. Tak tohle bylo hodně suchý. Já do něj pálím tady raketometem, on k němu přijde a bum, a mrtvý. No, sebevražený gruntíci, to je moc pěkný. Takový lidský oběti, i když to nejsou lidi, ale mimozemštění. Až divně zbarvený štít, kamaráde, měl by si ho jít nechat seřídit. Tak. Hlavu. Ty, čím je to mlátí? To je prostě frajer, on je tam mlátí holýma rukama. Já do nich jdu puškou. Tak, headshot. Zajímalo by mě, kolik nám za takovou hru. Takhle headshotu. Protože v mulťáku se to počítá. Já vím, že i tady by se to ty tvoje blbosti se nedá poslouchat. Čipni ty, přišerel, přišerná. Tak. Dobrý, bylo důležité nakopnout tu krabici a vystřelit ji na měsíc, ale zase tady můžou chlapi zase jet s tou krabicí někam, kam potřebujou. To si byl hodný, že jsi to naložil za ně. Jako dobrá práce. Vy nevidíte ten vztyčený palec nahoru. Palec říkám, nahoru. Tak. Kde jsou tohle ty oči? Tak zase si jdeme hrát Chief Got the Gun. Ta. Ano, tento umí hezky vystřelit. Střílet jako frajer, ano. Ale neutíkej, hezky stůj. Takhle se hraje. Těžkým kulometem, nebo s kulometem, nebo s to. Tak pojď. Tak. Tak, jdeme zase hezky po
Staru, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Chudák, ten tady dělá dobrou jogu. Opa, yoga style. Au, au, au. Jo, a oni za náma jdou furt tyhle ty dělňasové, to je frajer. Jestli on ale není v šoku a... Sakra, jak se mějí granáty? No, to je jedno, už ho má změněný. Jo, právě se od toho chlapa, nebo spíš bruta, dost brutálně odrazil granát. Tohle je sprostý, to je sprostý, to je sprostý. Já proti vám tyhle ty metody nepoužívám, taky nepoužívajte laskavě ani vy proti mě, jo, kamarádi. Tak, to byl těsný uhybný mat, never. Tak, to byl headshot, tak. Tak. Chief, that gun's been firing non-stop. Tak ještě jednou ti dám výstřel a pak už končíš, jo. Tu máš koule. Tak. Je to rozbitý. Tak, a tím se pro vás, pro dnešek s vámi rozloučím. Mějte se krásně, skládejte básně a teď si vychutnejte tohle epický video, protože je fakt, fakt epický. Vidíte, jak ten chief drží tu zbraň, to je prostě. Teďkon tyhle ty frajeři, bombardéry, letěj a zničit ten. Do toho ta perfektní hudba, poslouchejte, to je prostě. Člověk si řekne, jo, zničili jsme to, jsme frajeři. A jenže v tu chvíli si řekneš, a do... To se nepovedlo, ono se to aktivovalo. Všichni jsme v... A... Zase to bude na Chiefovi, aby to všechno zachránil. Tak. This is the way the world ends. This is the way the world ends. Toto je cesta, jak svět končí. Nebo toto je způsob, jak... svět skončí. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a v dalším díle uvidíme to, co bude právě teď naznačeno. Samozřejmě se otevřelo tohleto okno, kterým proletí tato lodička, ale to není to nejdůležitější, protože vámi velmi oblíbená část této hry se za chvíli vrátí. A nebude to nic menšího než chvilka napětí. Chvilička napětí, ještě chviličku vydržte, no tak lidi. A teď je tady, je to ona, vidíte to? Ano, je to potopa. Vrací se potopa. Konečně uvidíte své oblíbené uvozovkách zombíky. Malé příšeráky, vybuchující příšeráky a příšeráky se zbraněmi. Takže jo, mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu se uvidíme někdy příště.